Máme tady další z nich. Mercedes-Benz 190E, jeho české posádky Jiří Jevický, Roman Votava. Další vůz, který je letos nově postaven, nově se skládán. Největší úspěch, jak sám píše, byla stavba vozu loni. A jinak byli pátý absolutně v historikách na Rally Český Krumlov, takže pěkný úspěch už mají letos za sebou. Vidím, že ty dětské remy... Thank you.